Tak zdravíčko lidi, já vás vítám u hry hledání min. Když jste si všimli, tady stahování už to skončilo. Stahuji si písničky pro Euro Truck Simulator 2. Jen tak, kdyby někdo si myslel, že Ježiši, on stahuje nezákonně a tak dále. Si stahuje hry bez stát. No to je jedno. Takže začneme u nějakého šťastného čtverečku. Který to bude? Třeba tenhle. A utvořilo nám to takový obličej, řekl bych. Pod tímhle se něco skrývá nebezpečného. Zkusím kliknout sem. Tak toto je konec. Prohráli jsme a u dalšího videa zase někdy. Čauec.